Význam pěstování brambor. Brambory jsou považovány za důležitou potravinu, neboť ve výživě obyvatel plní brambory následující funkce. Objemovou, kde zajišťují dostatečný objem potravy pro zátěž trávícího ústrojí, dále sytící funkci, obsahují vhodný obsah sacharidické složky a ochrannou funkci, kdy mají dostatečný obsah důležitých vitaminů a minerálních látek. Brambory se konzumují tepelně upravené. Způsob jejich úpravy je prováděn vařením, pečením, smažením a podobně. Tepelným zpracováním dochází ke změně konzistence, některé látky mění svůj obsah, mění se jejich vzájemný poměr a hlíza může měnit svůj vnější vzhled. Výrobky z brambor určené ke konzumním účelům dělíme na mokré výrobky, například loupané a sterilované brambory, smažené a pečené výrobky, například bramborové lupínky a hranolky, a sušené výrobky a směsi, například instantní bramborová kaše, škubánky nebo knedlíky. Spotřeba brambor na osobu a rok se v západní Evropě pohybuje cirka 70 kg. Spotřeba v České republice je 65 až 70 kg na osobu a rok, čímž se vyrovnala spotřebě brambor odpovídající západní Evropě. Do budoucna se předpokládá změna v poměru konzumních brambor a potravinářských výrobků směrem k potravinářským výrobkům. Brambory jsou také významnou průmyslovou surovinou pro produkci škrobu a lihu. Tyto produkty se dále využívají v řadě odvětví našeho hospodářství. Z hlediska agronomického jsou brambory významnou zemědělskou plodinou s vysokým výnosovým potenciálem a příznivým působením v osevním postupu, neboť svojí biologií a používanou agrotechnikou zlepšují podmínky pro pěstování ostatních plodin, například nižším výskytem plevelů, a působí příznivě k vyrovnání poměru rostlinných živin v půdě. V České republice se brambory ke krmným účelům využívají velmi omezeně, například odpady ze třídění sadbových i konzumních brambor. Vedle netržních a odpadních hlíz vznikají odpady při úpravě stolních brambor a při výrobě bramborových výrobků.